Eduardo. Ne. Červená kytara, modrý tričko, Langerová. Aneta Van Halenová. Aneta Santanová. Aneta Iron Maidenová. Aneta Rolling Stonesová. A taky Aneta Metalliková, James Hetfieldová. Jo. Nebo spíš Kirk Hammettová. Aneta Radima Hladíková. Aneta Erika Klepnová. Aneta Joe Cockerová. Aneta Chrisová Reová. Aneta Bruceová Šprachsteinová. A Aneta Davida Nejlová. A Aneta Arnolda Schwarzenpeitzner Fensterová. Feisterbergerová. A Peter Bjorn and John Nabontonu. Už za malou chvilinku. A budou taky super trávníci. Super grass. Alright. Alright. A už za chvilku nabídneme taky v Bonton minutě rodinnou vstupenku. Kam jsem to říkal, rodinná vstupenka? Do Aquapolas. Do Aquapolas. Budeme se koupat. A tyž bude pižitko. Vy poschání život cizit. Ano. Doprava Bear. V našem městě. Já nemám otevřenou popravu. Stránku. Takže, jestli vás nic nezaseklo, že se nic neděje, nebo rád, to nám klidně můžete zavolat, nebo naopak. Že vás nic nebolí třeba, jak vypadáte v zrcátku po ránu, to nás zajímá. Já se vždycky kontroluju po ránu v zrcátku. Jo, a ty žádný nemáš, ale jde uglobit. Ve výtahu ale. Jo takhle, pak to jo. A tam máš pěkný, tam to zhubeňuje. No. Tam se mě líbí. Tam vždycky jezdím, koukáme na sebe. No, u tebe jezdím rád výtahem. Hubený šimek a ještě hubenější Salomon v 7.02 na Bontonu, už 3.03. Zprávy z našeho města. Nevšiml jsem si, že bys připravoval zprávy. To se připravuje samo. Jo takhle. To je samo. Automat, jo. No, dobrý, samo. Tak zkus. To dáš do Google normálně, zprávy, Bonton, 7.00 a už fakt? To jde. Jasný. Ukaž, co píšou. Teď mám prej popřát pěkný čtvrtek 17. února. Liverpool bude významně oslabený. Chybět bude především kapitán Steven Gerrard, který si léčí zranění přitahovače stehna. A taky prej ten Lennon, jak teď už nehraje, že taky je oslabený, no. No, z Liverpoolu ten už nebude. Ten blbý. Počasí v našem městě. A pak měli toho útočníka, toho solistu Harrisona, a ten taky už s něma nehraje, bohužel. Ten nepřihrával, tak no, tak bude sedět dneska. No, on spíš leží už. On pod leží. Trávníkem. Pod tím, na Strawberry Fields. No, to je ten stadion, Strawberry Fields. Se dělali tenkrát ty šály, že jo, Strawberry Fields forever. No, do toho, jo, no. Jahodový pole, pojďme. Jo. Dneska bude počasí v podstatě stejný jako zítra, teda včera, a zítra pozítří prostě furt. A to je předpovědi, mě jediný vždycky tak bavěj. Já se nikdy nedozvím, jak bude, ale vždycky se strašně těším. Ne, jediný, co bych vám k tomu mohl říct, prozradit takhle dopředu. No. Kdyby vás to zajímalo. A protože ono zase hlásit minulej čtvrtek je taky o ničem. Je to takový, no. Ale zase to je přesnější o to. Jo, tak bude akorát dneska větší hrozba těch srážek, jako déšť, sníh, jo? No. Chápej, jako déšť, sníh, srážky. Bude větší hrozba, ale stejně nebudou. Dobře. Jo, to znamená, že jo, jako víc hrozej, ale nebudou. Já děkuju za naprosto přesné informace o počasí. Děkujeme informátorům z Českého hydrometeorologického ústavu. A to jsem říkal, že byl jeden stupeň, ne, Celzia zhruba. Ne, to jsi neřekl. Ale aha, tak to se omlouvám. No to, ne, to byl detail už, to už není potřeba tohleto. Ráno.